V následujících minutách se budeme věnovat zprávám z radnice. Nejprve dostanou prostor dva divácké dotazy a tisková mluvčí doplní informace k otevření školních zahrad a ke schůzím v místních částech. První dotaz jsme kvůli jeho délce redakčně zkrátili. Týká se parkování na ulici Školní. Tazatele zajímá, zda by město našlo nějaké řešení například omezením doby či vydáním rezidentních karet. I díky otevření radegastovny se v dané lokalitě nedá parkovat a dále vyhrazenou plochu pro radegastovnu někdo využívá pro parkování velkých dodávek a rozježděná bahnitá plocha se tak stále zvětšuje. O vážném stavu a parkování v této lokalitě víme, už dlouho se tím zabýváme, nicméně těch možností, které v té lokalitě jsou, je minimum. My v současné době se zabýváme parkováním spíše v oblasti blízké, a to je v oblasti parku Pionýrská Sadová, kde jsme také uvažovali o řešení parkování a v té souvislosti v současné době připravujeme ověřovací studii vybudování nového parkoviště naproti bývalé prodejně Hruška nebo Jarka Šerého. Dneska se parkuje živelně na provizorním parkovišti a tam by mohlo vzniknout nové kolmé stání a mohlo by tam vzniknout nových 25 parkovacích míst. Jsme si vědomi, že se to přímo netýká toho prostoru u radegastovny, nicméně mohlo by to výrazně zlepšit celou situaci parkování na ulici Školní. Co se týká toho parkování za radegastovnou, no, bývalou kavárnou, kde dneska to využívají taky obyvatele okolních bytových domů a to parkoviště rozježděné, tak v současné době se tímto problémem zabývá pracovní skupina pro dopravu na městském úřadě a chystá buď nějaké opatření formou dopravního značení a na tuto oblast se také zaměří městská policie Kopřivnice. A cituji další divácký dotaz. Bylo uvedeno několik variant, kdy budou nové radary v ostrém provozu. Znáte už konkrétní termín? Tak měřicí radary byly spuštěny v tomto týdnu, konkrétně 6. května. A to tak, že byl spuštěn ostrý provoz. K stávajícímu radaru, který už rok funguje na ulici Zahumení u Fojství, přibyly další dva, jeden na příjezdu od Závěšic do Kopřivnice před benzínkou OMV a ten druhý nový radar přibyl v Lubině na příjezdu do Lubiny od Příbora. Město Kopřivnice vytipovalo toto umístění této lokality ve spolupráci s policií České republiky a také na základě informativního měření a informativních radarů, které v těch místech byly z toho důvodu, ať zjistíme četnost a závažnost porušování dopravních předpisů. Věříme, že umístění těchto dalších dvou a fungování všech tří měřících radarů přispěje ke zvýšení bezpečnosti dopravy v těchto lokalitách a doufáme i v celém městě. Pro další informace si jdeme k tiskové mluvčí. Od čtvrtku 30. dubna byla pro návštěvníky opět otevřena hřiště u kopřivnických základních škol. Otevření hřišť u školek se prozatím projednává. Hřiště u kopřivnických základních škol se opět otevřela návštěvníkům a navštívit je možné pouze za dodržení platných nařízení vlády České republiky. Celkem 4 hřiště u základních škol byla uzavřena v souvislosti se zamezením šíření pandemie a uzavřením všech základních škol. Vedení města na konci dubna rozhodlo o otevření areálu, ovšem za dodržení platných podmínek a nařízení. Hřiště u základní školy Alšova, základní školy doktorky Milady Horákové 17. listopadu a Emila Zátopka mají stanovenou otevírací dobu. Přes všední dny je to od 14 do 19 hodin, přes víkendy a během svátku pak od 9 do 19 hodin. Sociální zařízení v blízkosti hřišť zatím museli zůstat z hygienických důvodů uzavřena. Město apeluje na všechny, kteří se na sportoviště vydají, aby maximálně dodržovali stále platná nařízení vlády České republiky. Tedy, aby měli krytá ústa a nos, udržovali rozestupy a podobně. Návštěvníci jsou o pravidlech užívání sportovišť informováni prostřednictvím informačních tabulí. O otevření hřišť u mateřských škol zatím rozhodnuto nebylo. Jakmile bude, město o tom bude neprodleně informovat. Setkání občanů s vedením města v místních částech bylo odloženo. Je už stanoven náhradní termín? V závěru dubna se měla uskutečnit 3 tradiční veřejná setkání vedení města a obyvatel místních částí Lubiny, Mníši a Vlčovic.
Prodloužení nouzového stavu však zmíněnou jarní tradici odložilo, a to na měsíc září. Pravidelná setkání obyvatel zmíněných místních částí města se zástupci vedení města, vedoucím jednotlivých odborů a oddělení se v sálech tamních kulturních a katolických domů uskuteční v termínech 7., 8. a 9. září. O přesných časech setkání budou obyvatele místních částí informováni prostřednictvím webu města, rozhlasu, sociálních sítí a sdělovacích prostředků. V další části magazínu vás vezmeme do našeho archivu a připomeneme některé akce a události, které jsme odvysílali v průběhu května roku 2005. To uvidíte po reklamním bloku a dalším spotu z pořadu Jak na internet.